Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je poslanec za SPD a člen bezpečnostního výboru, pan poslanec Radek Koten. Radku, vítej po nějakém čase opět na vlnách Svobodného rádia a přeji ti dobrý večer. Dobrý večer, Vladimíre, děkuji za pozvání a dobrý večer také všem posluchačům Svobodného rádia. Já se hned z počátku trochu omluvím za kvalitu mého hlasu, protože jak my to chlapi míváme, tak míváme obvykle rýmičku, takže pokud by někdo slyšel, že mám ucpaný nos, tak slyší velmi dobře. Ano, tak my jsme to taky prošli, tuto virózu, která je ošklivá, a už jsme se z toho teda dostali, ale čas od času mě ještě přepadne záchvat kašle, jo, ale jako už je to dobré. Takže doufám a věřím, že budeš brzo vyléčený, brzo zdravej. Radku, včera byla na televizi Prima první část besedy kandidátů na prezidenta a doslova převálcoval v těch SMS-kách, v té přízni Jaroslav Bašta. Jak jsi to sledoval? Já tady musím přiznat, že já jsem měl vysílání do 9 hodin, takže jsem viděl jenom závěr toho pořadu. Ale co mě zarazilo, že oni tam dávali, kolik kdo má procent jako těch přízních SMS-ek. A já jsem tam viděl, že Jaroslav Bašta to tutově vyhrál, protože měl 47 a nevím, asi 72. A druhej, nevím, kdo byl, myslím, že Fischer, asi 17. A pak to najednou zmizelo. Jo? Pak to najednou zmizelo, tyhle ty procenta. A dneska, když jsem četl na té žumpě na Seznam zprávách, takový komentář napsal to Václav Dolejší, no tak ten tam popíral všechno, co tam bylo řečeno. Jak se díváš vůbec na fungování našich médií a na dehonestaci jediného vlasteneckého kandidáta, kterého tam vůbec mají ze všech kandidátů? Je jediný, zbyl tam sám. No, já jsem včera vnímal několik věcí během té debaty. Jednak jsem si všiml, že Jardovi Baštovi bylo trochu o něco více skákáno do řeči. To byl první takový moment. Druhý moment, tam ty vyjádření směrem k odvolání vlády podle článku 62, kde tedy ústava to poměrně jasně formuluje, že samozřejmě prezident může odvolat vládu, může odvolat premiéra a tak dále, jmenuje premiéra, jmenuje vládu. A oni to tam spochybňovali s tím, že by to byl půjč a že by to bylo něco jiného a tak dále. Nicméně Jarda Bašta tam zmínil, že už tady je takový precedent z volebního období Miloše Zemana, kdy tedy za Topolánkovi nebo z Topolánkových vlád, tak samozřejmě byla úřednická vláda a ta původní vláda byla odvolána, takže Já si myslím, že v případě tady toho, tak to bylo v podstatě jenom takové plácnutí, protože oni nevěděli, jak se k tomu mají postavit. Druhý moment, kterého jsem si všiml, tak všichni jsou v podstatě pro, jak bych to řekl, jsou pro konfrontačně naladěni, to znamená do vítězného konce, i za cenu vlastního sebezničení. O míru hovořil pouze Jarda Bašta, takže já si myslím, že my stojíme v současné době na obrovské křižovatce. Buď to si to voliči uvědomí a potom tedy nebudou matky plakat, že jejich synové a jejich otcové a tak dále, jsou odváděni v mobilizaci a jsou posíláni za cizí zájmy bojovat směrem na Ukrajinu, a nebo budeme vtaženi do konfliktu přímo my jako Česká republika, potom tedy dosah raket země, tak nějak odpovídá Jihomoravskému kraji a Zlínskému kraji, takže tam si myslím, že by to pro nás nebylo vůbec dobré a skutečně všichni ty kandidáti, já jsem včera poslouchal
Mimo jiné, myslím si, že to bylo buď na frekvenci 1, nebo na Impulzu, že tam byl rozhovor s Petrem Pavlem. Jak jsem pochopil, tak on ví, že na vojně se velí, a on se tam vyjadřoval k tomu, že prezident Zeman odmítl jmenovat jaksi vyšetřovaného ministra, který měl jít na ministerstvo zemědělství, který je zapojen jakýmsi způsobem v kauze dozimetru za KDU-ČSL. A on říkal, no tak to je typicky zemanovský, a to, když to teda je odpovědnost premiéra, no tak já bych ho samozřejmě jmenoval. No tak pane bože, prezident, který teda se zříká vlastní odpovědnosti, a co se mu řekne, tak to udělá, no tak to je pravý loutkový režim. Takhle si nějak představuju loutkový režim, a řekl bych, že na Slovensku ten loutkový režim funguje velmi dobře. Bohužel proti obyvatelům Slovenska. Dále jsem slyšel názor jedné z kandidátek, která tedy nemá úplně jasně definováno, kolik tedy je pohlaví, že říkala 1, 2, 3, 4, 5 a doví, kolik jich ještě je, tak to mě taky překvapilo. Já chápu, že nechce jaksi, jak bych to řekl, nechce urazit někoho, kdo se takto identifikuje jako nebinární já, nebo já nevím co, jo, ale Vladimír, my jsme se přece učili, kolik pohlaví je někdy v 6., 7. třídě na základní škole, a jestli někdo teda dělal jako v tak vysokou funkci ve školství, jo, sice nějaký sem tam skandál, a neví, kolik je pohlaví. Já si myslím, že by jak si tato osoba měla vrátit titul, protože si ho skutečně asi jako úplně nevím, jestli toto může vysokoškolsky vzdělaný člověk pohlásit po letech, jo, to opravdu. Ale vraťme se ještě teda k té debatě. Jarda Bašta tam samozřejmě drtivě vyhrál, byl schopen velmi dobře argumentovat, a dá se říci, že jako jediný tedy nechce hnát Českou republiku do války, nechce brát matkám syny, nechce brát matkám děti, nechce brát jaksi lidem otce živitele rodin v České republice. Já jsem zachytil zprávu, že vláda projednala někdy 22. prosince, pokud možno, aby jaksi ta vánoční nálada všechno jak si potlačila, aby se to nedostalo ven, tak projednávala mimo jiné vysílání českých vojáků do zahraničí na zahraniční mise. Zatím tedy rozhodla o 1200 vojácích českých, kteří budou dislokováni mimo území České republiky a mohou být tedy dislokováni i v Polsku a pro nějaké případné nasazení. Nebudu spekulovat, zda na Ukrajině nebo někde jinde, ale další věc, která mi neunikla, nebo která se tam projednávala, tak umístění 800 vojáků NATO tady v České republice. Já si osobně myslím, že svalovat něco na nějaké mezinárodní závazky a tak dále, a když my jim, tak oni nám a tak dále. Já bych opravdu tady žádný cizí vojáky nechtěl. My už tady sice máme na výcvik, na Libavé, ale o tom se zmíníme asi později. Co se týká Jardy Bašty, tak je to skutečně jistota toho, že tato vláda už ve svém demoličním programu nebude pokračovat. Pokud někomu vyhovují ty ceny energií, tak jak to je, tak dobře, je to jejich volba, ale já skutečně vidím pouze jednoho jediného kandidáta, a to tam teda včera v té debatě nebyly ty tři další, takzvané ti favorité. Ano, protože televize se rozhodla, že to udělá odděleně, aby náhodou to nebylo možné porovnat ty dvě debaty. Takže na jedné straně outsideri takzvaní, kde tedy vyhrál poměrně velmi přesvědčivě Jaroslav Bašta se 47% a něco, a pak dlouho nic. A bylo by zajímavé porovnat, kdyby to byla debata 9 kandidátů, tak kolik samozřejmě by měl Jarda Bašta v porovnání s těmi ostatními kandidáty, protože z mého pohledu ty média ty kandidáty prefabrikují a oni je vyrábějí. Oni je vyrábějí na zakázku. Jestli si někdo chce skutečně koupit nějaký produkt podle reklamy, jako jo, velké kousky ovoce a všechno, a pak si koupí nějakou
nějakou břečku, kde teda s ovocem to nemá nic společného a má to být jahodový jogurt, tak to jsou přesně ty produkty, které nám jsou předkládány. A jestli skutečně třeba, já nevím, budu jmenovat třeba profese holička, řekne, ona má strašně pěkně udělaný vlasy, já ji budu volit. Tak jestli ty voliči se rozhodují podle tohoto kritéria, anebo je sympatický, nebo je sympatická, jo, a neví nic dalšího, tak věřte tomu, že těm lidem se to opravdu strašně vymstí. Tak já bych jenom dodal, trošičku tě s dovolením opravil, prezident Zeman nejmenoval pana Hladíka do funkce ne ministra zemědělství, tam je Jurečka, ale do ministra životního prostředí. Já si to pořád pletu. No, ono to je, v podstatě nejedno, jo. Takže to bylo jenom tak a on je vyšetřovaný taky právě při nějakých korupčních jednáních zase s přidělováním bytu a já nevím, co ještě. Zkrátka, oni totiž, tato vládní garnitura, se to, co už na ně jenom v mainstreamu a co jsme se vůbec mohli dovědět, to, co už na ně vyplynulo, tak to v době, kdyby tady ještě vládla klasická demokracie, tak ta vláda by už tam dávno nemohla být, protože to je jedna partaj skorumpovanější než druhá. Jo, ale oni mají 108, tím pádem válcují zákony, válcují demokracii. Tak a teďka ještě k tomu, jak nazvali Jardu Baštu, že bych chtěl dělat půjč. Před vysíláním mi Soňa našla, pustila televizní zprávy v době, kdy nastoupil jako prezident na Ukrajinu Volodymyr Zelenský. A Volodymyr Zelenský okamžitě po inauguraci, bylo to asi 15 minut po složení inauguračního slibu, odvolal celou vládu, odvolal vrchního velitele a všechny velmi důležité posty, které si obsadil vlastními podržtaškami. Tehdy Česká televize, čeští novináři neřekli ani jedno slovo o tom, že by to měl být puč. Ale pokud by to řekl člověk z nenáviděné a obávané SPD, tak se tato slova nesmyslně používají. Proč nehovořili titíž novináři o tom, že se o puč pokusil předseda Senátu Vystrčil a další senátoři, včetně těch současných kandidátů, když se chtěli v době nemoci pučem postarat o to, aby byl odvolán prezident Zeman. O tom se tak jako o puči nehovoří. Nazval to jedině prezident Zeman. Tak. A co teď bych se zeptal na ty zahraniční vojáky, jak tady mají být umístěny. Řekli blíže něco, odkud by měli být, kde by měli být dislokovaní, jaký by měli plnit úkol. A zeptám se tě, ty jsi zákonodárce, neplatí snad pořád ještě ten zákon, že pokud by tady mělo být cizí vojsko déle jak 48 hodin, tak je potřeba k jeho pobytu na území České republiky souhlas sněmovny a senátu? No, já si myslím, že tam záleží jednak na velikosti a jednak, já to nemám nastudováno, to se přiznám, protože tady to je spíš doména Radka Vícha, co se týká obrany. Nicméně, jako už jenom to, že vláda vlastně chtěla legalizovat pobyt 800 vojáků, kteří už zde cvičili několik dní, možná týden předtím, než tedy navrhovali ten výcvik a nechali si to schválit od sněmovny svou 108. A byli strašně překvapení, že SPD proto nehlasuje. Já jsem to tam celkem zdůvodnil, protože já tady opravdu nechci cizí vojska na našem území, to už jsme tady měli několikrát, napřed tady byl protektorát, pak tady zase byl 68. A opravdu my jsme si toho užili, jo. To byly to, tady těch internacionálních pomocí, jo, ať z jedné nebo z druhé strany. A teďka se to zase přechyluje jaksi na tu západní stranu, protože ono to je na střídačku, západ, východ, západ, ano, jo, ano, a pak zase bude třeba východ, jo. A já bych opravdu byl rád, kdyby jsme byli naprosto stejně neutrální, jako je například Rakousko. Ano.
Oni nejsou v NATO, bezpečnost mají v podstatě zařízenou, jsou neutrálním státem a v podstatě tady do těch různých dobrodružství se nepouští, nestojí to stovky miliard, jo, a jako já pořád nechápu, co ty lidi k tomu nutí, jako pro koho to plní, jako koho zadání plní, vždyť jako český volič tady to vůbec nechce, jako jejich volič to chce snad, no já si nedokážu představit někoho, kdo by dobrovolně svoje děti poslal na smrt, já si to fakt nedokážu představit, jako otec, že by můj syn měl jít bojovat někam na frontu za cizí zájmy, jako opravdu ne. To si asi nedovedu představit žádný otec a žádná matka. Ale Radku, co je zajímavé, zmínil si těch 800 vojáků, tady bylo 800 ukrajinských vojáků, kteří se na té Libavě nechávali nebo byli cvičeni. O tom, co se tam dělo, kdo to cvičil, za jakým účelem, je to za naše peníze, bude to stát miliardu a bude celkem 4 tisíce. Teďka někdy v nejbližší době by tam měl přijít další kontingent. Nebylo by, prosím tebe, od věci iniciovat ve sněmovně, já vím, že vás je jenom 20, ale aby to zaznělo, že by měla být nějaká vytvořená nějaká komise nebo nějaký orgán nebo bezpečnostní výbor, vojenský branný výbor, aby se tam zkontrolovalo, kdo vlastně cvičí ty ukrajinské vojáky a v jakých jsou uniformách, protože pokud mě paměť neklame, tak podle ženevských konvencí se nesmí oblékat vojáci do cizích uniform jiného státu a hlavně kdo je tam cvičí. Tohle to všechno my nevíme, obyvatelé to nevědí, nevíte to vy, jak se nebudete iniciovat něco podobného, abyste zjistili jako zákonodárce, na to máte právo, co se tam vlastně na té Libavé děje. No, my máme samozřejmě příští, teď po tento týden, který bude následovat, tak to je poslanecká sněmovna a pak hned ten další je výborový týden a bude výbor pro obranu a bude výbor pro bezpečnost. Jak Radovan Vích ve výboru pro obranu, tak já ve výboru pro bezpečnost budeme požadovat odpovědi na tyto otázky. To je první záležitost. Já bych to celkem i rád viděl formou výjezdního zasedání jednoho z výborů. Ano, výborně. Na místo samé. Ale to se obávám, že v rámci nějakých utajovaných skutečností. Totiž, kdyby se to řešilo na půdě poslanecké sněmovny, tak ministryně se vymluví na utajované skutečnosti, protože sněmovní sál není možné zabezpečit na určitý stupeň utajení. To je možné pouze v zasedacích místnostech, jako je výbor pro obranu nebo výbor pro bezpečnost. Ty mají certifikaci té místnosti. A tam se samozřejmě na tyto informace můžeme ptát, pokud tam jsou odpovědní lidé. Nicméně je na nich, co nám řeknou a co nám neřeknou. Takže to je opravdu velmi svízelná situace a já uvidím, jestli půjde domluvit výjezdní zasedání jednoho nebo druhého výboru, ať výboru pro obranu nebo výboru pro bezpečnost, na místo samé, aby si zákonodárci, členové těchto výborů, mohli ověřit, jakým způsobem to tam probíhá. Ano, proč se na to ptám? Já jsem tady měl před časem, mezi svátky, jsem tady měl vojenského analytika a odborníka Jaroslava Štefce a Jaroslav Štefec v podstatě tyto otázky položil jako první, protože já nejsem odborník, s tím, že tam řekl, že by bylo vcelku nepřípustné, aby tady ty ukrajinské vojáky školil třeba někdo Američan nebo Angličan nebo někdo takový z NATO, protože to by mohli dělat u sebe, a nevěděl zároveň o tom, že by někdo z řad české armády byl natolik schopný a znalý, aby mohl učit nebo školit vojáky ve válce, protože si sám neprošel, nemá tu zkušenost. Tak proto se o tom bavíme, protože tady se s náma hraje betl.
Tak je pravda, že mnoho vojáků tyto zkušenosti nemá v armádě České republiky. Nicméně ty mise, které byly v Afghánistánu, které byly v Mali a tak dále, a ty vojáci se vrátili zpátky, tak ty mají určité zkušenosti vzhledem k tomu, že česká armáda byla vždycky hodnocena velmi vysoko a je to v podstatě už jaksi od zálivu, kdy tam byla vyslána naše protichemická jednotka, tak naši vojáci měli vždycky vysoký kredit. Ale říkám, já tady ty věci my si musíme skutečně vyžádat, musíme si to zjistit a je otázkou, co z toho potom budeme moci říci dále. Jo. Ale určitě je to potřeba prověřit, protože my ani nevíme, jestli zbraně jsou po výcviku zase zpátky jaksi vraceny na zbrojnici, nebo jestli jsou někde. My nevíme vůbec, jak to tam vypadá. Jsou různé spekulace, které jsou na internetu a já bych byl velmi rád, kdyby se alespoň tyto spekulace podařilo buď potvrdit, anebo vyvrátit. Přesně tak. Já jsem dostal třeba maila od posluchače, který tam žije na tom Olomoucku a ty ne jenom jeden mail víc, kteří ty maily tvrdili a já nevím, jestli je to spekulace, jestli je to fake, nebo jestli to tak je, nevím, protože tam se do toho nikdo nedostane, aby to viděl na vlastní oči, že prý ti ukrajinští vojáci, je těch zhruba 800, co jich tam bylo, to byl ten první kontingent, takže měli cvičit s těmi velikými štíty, který mají policajti při rozhánění demonstrací. Jo, protože zatím v České republice od dob, no, nevím, kdy naposledy zasahovala armáda proti vlastním lidem, ani v 68. roce, 69. roce, tom 69. armáda zasahovala proti demonstrantům, ale jinak ne, tak by mě zajímalo opravdu, co se tam ti lidé školí a my jako daňoví plátci, protože to bude stát miliardu a my to budeme platit z našich daní, tak bychom měli právo vědět, co se tady vlastně na našem území děje. Takže jenom vítám tvoji iniciativu a doufám, že SPD, stejně ty jak Radovan Vích, budete hodně tvrdí. To určitě a já to vnímám velmi negativně z toho důvodu, že jak jsi zmínil tu miliardu, jo, tak to je miliarda sem, miliarda tam, 5 miliard sem, 5 miliard tam, 10 miliard sem, 10 miliard tam, půjčka dalších 150 miliard od Evropské rozvojové banky. Ano. No pane bože, proč za to mají ručit občané České republiky za tyhle ty dluhy, která tato vláda prostě naseká jak Baťa cvičky. Vždyť to přeci není normální. Oni slibovali před volbama, že budou mít vyrovnané rozpočty a Babišova drahatá všechno. No skutečně ta předchozí vláda, to byli napomádovaní frajeři proti tady těm, protože takhle rozhazovat stát, to jsem v životě nevěděl. Oni, stát má s odpuštěním holej zadek a oni budou objednávat za 100 miliard letadla, ano, někde ze zámoří, kterým upadávají podvozky, kterým já nevím co. A na druhou stranu tady máme Gripeny, na který je všechno postavený, nemusí se stavět nový přistávací dráhy, nový prostě zabezpečený na letiště a tak dále. To bude dalších 300-400 miliard, možná to bude dokonce i bilion během toho provozu, protože ta provozní hodina může stát 3 až 5 tisíc dolarů. Jo? Já to nemůžu říct přesně, já to jenom odhaduju. Jo? To nejsou informace někde. A když si to vynásobíš za tu životnost toho letounu, který třeba bude mít životnost 30 let, tak když si to vynásobíš na ty letové hodiny, tak to budou biliony. Ano, biliony korun. To budou biliony, ano. Co to daňový poplatníky v České republice bude stát. Přitom, co se týká Gripenů, tak vždycky se řeklo švédská ocel a tak dále. A my musíme říct, že ty Gripeny byly velmi spolehlivý. To znamená, třeba když se podíváš jako na Volvo, na Scania a tak dále, to jsou všechno vozidla, které jsou velmi spolehlivý. A ty Gripeny samozřejmě tu kvalitu měly taky. Ano, máš pravdu, já jsem nikde nezaregistroval a nepřečetl si za celou tu dobu, co máme v pronájmu Gripeny, že by měly poruchy nějaké, že by byly poruchové ty stroje. A navíc víme o tom, že ty F-35 jsou velmi nespolehlivé, jak si říkala, padají.
No, takže nevím taky, proč se to vůbec kupuje. Ale další otázka, která by mě moc zajímala. Ty jsi tady, Radku, zmínil o tom, že by se mělo přijít těch 800 vojáků z NATO. Neměláme právo vy jako zákonodárci vědět, co to bude za vojáky a jaký úkol tady budou plnit? To by mě zajímalo. To je samozřejmě jedna z věcí zase na výbor pro obranu, aby se tady na to Radek Vích zeptal, protože jako ty kroky vlády, které tady jsou, tak to je v podstatě, oni si něco na vládě jakoby dohodnou, jako jo, odjedou se poradit do Ameriky, co teď, nebo do Evropské unie, co teď, jo, a v podstatě oni podle mě jenom plní nějaký zadání, to snad ani není, a vždycky řeknou, vzhledem k tomu, že máme jaksi povinnosti jako k NATO, tak jako my musíme, jako jo, my musíme. No, já si myslím, že musíme akorát umřít jednoho krásného dne, teda až přijde náš čas. Ale do té doby nemusíme nic, co nechceme. Takže já opravdu nevím, jako pro jaký notici jezděj a čí zadání plněj, tady ta protinárodní vláda, ale jako svým způsobem si myslím, že to může naplňovat už některé paragrafy trestního zákoníku. Hmm. Asi máš pravdu, já už jsem takový názor četl od právníka Koudelky z Trikolory, vaší strany, která spojenecké strany, abych tak řekl. Ale zeptám se ještě, jestli se nemýlím, tak Maďarsko je členem NATO a přesto nedodává na Ukrajinu žádné zbraně. Podobně jako Rakousko, které není členem NATO, tak to tam taky nic nedodává, kromě klasické humanitární pomoci těm postiženým obyvatelům tou válkou. Maďaři taky. Tak mi tedy vysvětli, Radku, proč my tady neustále děláme opatření, abychom tam mohli posílat víc a víc zbraní. To přeci není naše válka. No, jednak to není naše válka, jednak my jsme tu válku nezavinili a dá se říct, že to, co té válce předcházelo, tak to byla dlouhá a dlouhá léta dopředu. Maďarsko jako takové je suverénní stát, Rakousko jako takové je suverénní stát a nikdo jim nic nenadiktuje. Orbán dělá pouze to, co po něm žádá jeho volič. Orbán má obrovskou podporu mezi lidmi pro to, co dělá, a proto také má obrovský mandát pro to, aby takovéto věci odmítl. Což u naší servilní vlády, to si o tom můžeme jenom zdát, tady se rozhazují ruce, přijímají se signály a tím to končí. Hmm. A v podstatě v případě, že se na něco zeptáš na interpelaci, tak stejně ti nikdo neodpoví. Pořád stejná písnička nahraná jak na kolovrátku, ale nic konkrétního se stejně, Vladimíre, nedozvíš. Už aby byli pryč. Já bych to řekl jinak, ale zpíval to i Klus v jedné ze svých písní. Ale tentokrát si myslím, že 4 roky je mnoho na to, aby to populace v České republice přežila bez ztráty kytičky a bez ztráty svojí životní úrovně. A navíc máme tady další problém. Já mám, jako všichni naši posluchači, ti, kteří se zajímají o tu situaci, tak jsem se dočetl, ale to budeš mít určitě přesnější zprávy, že se nám tady za poslední týden objevilo poměrně hodně dalších nových imigrantů z Ukrajiny. A mě by zajímalo, kolik jich tady vlastně je. Poslední číslo oficiální tehdy od Rakušana přišlo, že jich je tady asi 480 tisíc, ale to už je několik, no asi 2 měsíce zpátky, tak by mě zajímalo, jestli máte nějakou informaci, protože to se týče i v podstatě infiltrace ukrajinské známé i v ukrajinské mafie sem do republiky, a to už je otázka pro bezpečnostní výbor. Máte o tom nějaké informace blížší, nebo jak to vlastně je s počtem těch ukrajinských migrantů, kvůli kterým se připravoval a udělal nový zákon,
že budou mít veškerou zdravotní péči zadarmo, zatímco u nás se už uvažuje, že ji budeme muset hradit. My Češi. No, tam je právě nejhorší, že ono to nevychází. Jednak Fialova vláda zebrala všeobecné zdravotní pojišťovně peníze od státních pojištěnců. Je to zhruba, já teďka nevím, jestli si to pamatuju dobře, jo, ale myslím si, že jim sebrali 7 miliard. 14. No, dokonce 14. 14 miliard, ano. A to je první krok, jo, co jim udělali. Ale za druhý, oni si půjčovali... už si půjčovali teďka od té Evropské centrální banky, si půjčovali vlastně na to, protože to stát nemá z čeho platit, protože čeští občané to neutáhnou, tak už si půjčovali další peníze a další peníze, ale tam je na tom nejhorší to, že vlastně český občan si tady platí zdravotní a sociální pojištění, platí si ho tady celou dobu. A pak samozřejmě to může vyvolávat nepokoje, protože prostě naši lidé nebudou mít zdravotní péči, anebo se jim budou posouvat termíny operací a někdo, kdo tady nepřispěl ani korunu, tak samozřejmě bude zabírat to místo. Ale já se ještě vrátím k jedné věci. My jsme měli, ta poslední informace je zhruba 3 týdny stará, bylo to 478 tisíc lidí, kteří byli zaregistrováni v systému, to znamená, došli si na ten úřad, tam se zaregistrovali a mají nějaký druh podpory a tak dále. Jo. Musíme si říci, že už před tím konfliktem tady bylo zhruba 180 až 200 tisíc Ukrajinců, kteří tady pracovali. Kteří tady pracovali leta, řekl bych, že tady byli asimilovaní a v podstatě s nima nebyly závažný problémy, protože i ty agentury, přes které třeba na začátku tady byly a které jim teda jakoby zajišťovali práci, tak v podstatě ty agentury si tady nenechávali problémový lidi. Vždycky si tady nechali ty lidi, kteří pracovali, byli v klidu a nedělali nepořádek, když to tak řeknu. Jo. A když to přečteme k těm 460 tisícím, tak jsme, nebo 478, ale já budu počítat míň, můžeme říct, že tady může být 660 tisíc Ukrajinců celkem, včetně těch, kteří tady byli před tím konfliktem. Ale tady je ještě další věc, která tady jaksi s tím zamíchala a teď díky tomu, že se teda bombarduje na Ukrajině opravdu vydatně, tak denně přichází do České republiky, rekord je si myslím někdy z 2.1. letošního roku 2023, že přišlo přes 7 tisíc ukrajinských jaksi uprchlíků. Za jeden den. Pokud to nějakým způsobem pronásobím za ty 3 neděle, ano, může to být extrém, můžeme počítat třeba 2-3 tisíce denně, no tak kdybychom počítali, ať nežeru, 2 tisíce denně, jo, 2 tisíce denně, tak si to vem za 21 dní krát 2 tisíce, máš další 42 tisíc. A pokud to bude trvat dál a dál, my už se tady pohybujeme teď kolem 6% populace České republiky. Všude, kde v podstatě přišlo víc jak 3%, pan Rakušan sliboval, že tady bude 300 tisíc až 350 tisíc uprchlíků. My už jsme teď téměř na dvojnásobku a tím, jak ty lidé se budou registrovat do toho systému, tak teprve potom budou nabíhat ta čísla. Ale ta čísla už teď jsou vyšší oproti tomu, co má vnitro na svých stránkách. Protože než se ti lidé dostanou do toho systému, ty úřady to nestíhají registrovat. Takže může tam být disproporce třeba 50 až 100 tisíc. A to je opravdu obrovské číslo a já se obávám, že v určité chvíli ten stát, protože pan Rakušan říkal, že 500 000 je strop, napřed říkal, že přijde dalšího 500 000, pak to bral zpátky na výboru pro bezpečnost a tvrdil, že maximálně 500 000, ale to už neplatí. 3 neděle uplynuly a už to neplatí. My se budeme ptát opět, jestli pan ministr teda nebude někde v zahraničí zase na nějakým jednání, buď v Americe nebo v Bruselu, jo, tak my se ho budeme ptát, on už na jeden nebo na dva výbory tam za sebe poslal náměstky nebo někoho z policejního prezídia a tak dále.
aby nám teda řekli ty informace, ale jako tohle je situace, která dokáže zlikvidovat totálně sociální systém a sociální smír v České republice. A nejen to. Já jsem někde zaregistroval, několikrát už jsem si přečetl v mainstreamu, protože já nemám přístup k žádným jiným materiálům, než veřejně dostupným, že tady se množí trestné činy páchané právě ukrajinskými migranty. Nejenom, že se tam pobodali mezi sebou, ale už i s našimi občany. Na bezpečnostním výboru by se mělo projednávat, aspoň já se to domnívám a ptám se tě, jak to vypadá percentuálně s nárůstem kriminality, zdali ten nárůst stagnuje, snižuje se, nebo jestli se zvyšuje? No, dá se říct, že na seznamu, seznam zprávy, nebo novinky CZ, vyšel článek bilanční pana policejního prezidenta Ondráška. A on tam tedy přiznal, že se celková kriminalita v České republice meziročně oproti roku 2021 zvedla o 19% celkově. Ale musíme zase brát v úvahu, že tam byly lockdowny a tak dále a tak dále. Ale i tak je to i proti roku 2019, je to i tak o něco výš, nevím o kolik procent, ale je to o něco vyšší. Z toho celkového počtu ta kriminalita, co se týká Ukrajinců, tak vzrostla něco přes 3%. Ale oni tam říkali na výboru pro bezpečnost, že to jsou samozřejmě, že se to děje mezi nima, v jejich rodinách a tak dále. Já jsem tedy oponoval, že pokud je někdo mafiánem a ta živnost mu poměrně slušně prosperovala na Ukrajině, no takže v podstatě ty svoje zvyky si přivezejí do České republiky, protože tady má naprosto perfektní jaksi zázemí, bydlení a sociální a zdravotní. V podstatě všechno tady má k dispozici a už se bohužel v policejních svodkách objevují jaksi distribuce omamných látek, jejich prodej a výroba. Už se tam objevují, a to tady bylo v 90. To tady, co tady zůstali po odchodu sovětských vojsk, ti vojáci a tak dále, tak takové ty, jakože se z jedoucího auta vyhazují mrtvoly a tak dále, ať už to je jakákoliv mrtvola, jo. Teďka nebudu říkat žádnou národnost, ale v podstatě se to děje. Je to už v policejních svodkách. A o tom se tady nepíše samozřejmě. A občané se mají samozřejmě právo ptát, jako jak to chce jako řešit ministr Rakušan. Protože ten je odpovědný za to, že Česká republika pořád přijímá další a další lidi. My prostě jednoho krásného dne musíme říct dost, hrnečku dost. Jo? Když to pan Rakušan furt říká hrnečku vař. A dokud nezačnou mírové rozhovory, tak v podstatě ten příliv bude trvat do nekonečna. A Česká republika skutečně nemůže přijmout 40 milionů lidí. To je nemožné. To si tady musíme skutečně říci naprosto matematicky, není to možné. A to ještě... Mimochodem, vláda připravuje, nebo ministerstvo pana Ivana Bartoše, Piráta, připravuje novelu zákona a nyní podle něj tedy už bude možné dokonce vyvlastnit i bytovou jednotku, jo? Nejenom celý dům nebo pozemek, ale dokonce už jenom bytovou jednotku. Jo? To je naprosto fascinující, protože pokud bude nějaký bytový družstvo a bude tam třeba 20 podílníků, tak Ministerstvo pro místní rozvoj už si jako připravuje, aby mohlo vyvlastňovat jednotlivý byty, které třeba budou velký a bude tam bydlet třeba sám člověk. Jo. Já si nedokážu představit, kam tohle to může dojít. Já si to dokážu představit, protože už jsme to tady jednou zažili. Já jsem to teda nezažil, ale moji rodiče a prarodiče to zažili a bylo to za prvé v době protektorátu a za druhé, a to se stalo mým prarodičům, že jim do rodinného baráčku v 50. letech tak jim tam nuceně nastěhovali nájemníka. Pravda, byla to jenom paní se dvěma dětma,
ale ona se nepodílela vůbec na žádné údržbě, vůbec na nic, nic neplatila. A já vím, že babičce a dědovi to trvalo hrozně moc dlouho za pomoci mýho strýce, až se asi za 3 roky těchto lidí zbavili, kteří tam bydleli totálně zadarmo a navíc jim museli ještě platit elektriku a topení a tak dále. Takže já už se to podle toho z vyprávění pamatuju. Jo? Já jsem byl malý v 50. letech. A tohle to nás tady asi čeká. No, tuto zkušenost mám osobní. Moji rodiče, jak si měli domek, který zakoupil maminky dědeček, který měl tkalcovnu a který měl obchod s koloniálním zbožím. A koupil sousední dům, kde byla četnická stanice. Četníci se samozřejmě v 50. letech odstěhovali, takže jedno patro se uvolnilo. A když ten dům tedy byl schopen tak, aby tam rodiče mohli bydlet, tak do celého spodního patra nastěhovali za prvé mlékárnu, za druhé předsedu místního národního výboru a za třetí tam dali holírnu. A když z mého dědečka udělali kulaka a rodiče, a neměl žádný důchod, a rodiče si dědečka vzali domů, tak ho měli možnost ubytovat akorát u strýce ve skladě toho bývalého obchodu s koloniálním zbožím, se suchým záchodem. Takže takhle to tam bylo a bylo to až někdy do roku 71 nebo 72, takže 20 let a nájem činil za celé to spodní patro 100 korun za rok. No, ano, přesně tak. A tohle to nás tady bude díky té novele pana Bartoše čeká. Takže já jsem měl skutečně osobní zkušenost. No já taky, já jsem to nezažil. Jsi jako dítě, ale opravdu osobní zkušenost. Tak je to hrozně, co nás tady očekává. Ale další věc ještě z toho tvého hlediska. Radku, prosím tebe, tady se neustále, a teďka se vracím k tomu, co jsme si bavili před vysíláním, zapomíná na jednu věc. A to, že se to na té Ukrajině připravovalo velmi pečlivě dlouho, když se Merkelová sama přiznala, že Minsk 1-2, který se nikdy ze strany Ukrajiny nedodržoval, takže měl jenom poskytnout čas Ukrajině se vyzbrojit. To znamená, že Evropská unie ústy kancléřky Německa, hlavního státu, vedoucího státu Evropské unie, se aktivně podílelo na vzniku války. A já se ptám, není to v našem právním řádě, protože naše vláda na to v tom pokračuje, jestli to není nějakým způsobem ošetřeno na pomáhání války? No, vedení útočné války, to tam je takový paragraf, ale on to přiznal i prezident, bývalý prezident francouzský Holland to přiznal. A jednalo se tedy o dohody Minsk 1 a Minsk 2. Mimochodem, prezident Zelenský byl zvolen z toho důvodu, že slíbil Ukrajincům, že se začnou dodržovat Minské dohody. Neříká se mi to snadno, ale prostě ve chvíli, kdy člověk vidí a přizná to i ten politik, který to spáchal, ať se jedná o Merkelovou, o Holanda, tak skutečně my si tady musíme jako položit otázku, proč tedy lhali, koho chtěli obelhat. Jako je to normální lhát, je to normální jako podepsat papír a vědět, že vlastně podvádím? Ano, oni věděli, že to nebude dodržované, no to je to hrozný právě, no. Jako já jsem byl opravdu zvyklý, že stačilo si podat ruku a platilo to. Ale tady očividně ty charaktery jsou tak křivý, že v podstatě neplatí ani podepsaná listina. Jako kam jsme se to dostali, Vladimíre? No hrozný je to, hrozný je to. A teďka ještě další věc. Evropská komise, a my samozřejmě jako poslušní mopslíci budeme ještě horší, tak chce lidi v Evropské unii ještě více ožebračit a zotročit,
protože se vypisují stále nové a nové daně a hovořil o tom už Stanjura, že se budou muset zvyšovat daně. Takže oni chtějí udělat daně na lokální topení. Jak jsem četl, tak oni chtějí udělat daně, to jsou ekologické daně takzvané, na provoz motorových vozidel a chtějí udělat ekologické daně takové, že ten dům, který nebude mít ten tepelný štítek, což je většina starších domů, který to nemají, který byly postaveny třeba v minulém století nebo i před minulým některé, tak ty lidé v podstatě na to mít nebudou. A jestliže udělají to, že budou daně z nemovitostí procento, nebo možná dokonce i dvě, i když já bych se spíš klonil k tomu, že udělají jenom jedno, z tržní ceny, no tak ty lidé, kteří teďka volají pětikoalici a budou volit prezidenta a všichni ostatní včera, co tam byli, tak jsou všichni prokoaliční, jsou to v podstatě protilidoví všichni kandidáti, takže nebudou mít ani na to, aby udrželi ty svoje baráky. Uvědomujou si to lidi. Radku, ty jsi zkušený chlap, jak to vidíš ty? No, já to vidím tak, že největší gangster a největší mafián je tady v podstatě Evropská komise, která skrze Evropskou unii bude ožebračovat obyvatele celý 27. Ale my si musíme říct, co to přinese České republice. Za prvý, z každého litru prodaného paliva, a může se nám to zdát málo nebo hodně, to je jedno, jo? Nám tady už stál litr 50 korun a lidi řeknou, no a co, tak 2,50 jako z litru. Jenže to bude z každého litru a na pořád. Jo? A to se může samozřejmě zvyšovat. Takže 2,50 z jednoho litru, každého litru, který natankuješ, tak půjde do Bruselu. Tak. Když budeš mít nějaký tepelný štítek, nebo budeš mít nějaký lokální topeniště, nebo něco, já už nevím, jestli si budeš moc ugrilovat na dřevěným uhlí, abys neudělal uhlíkovou stopu, tak jestli budeš moc ugrilovat tamhle buřty, jo, z Lidlu, a abys teda něco jako opravdu si mohl aspoň dát na zahradě. No a má se vybrat obrovská částka, já nevím, jestli 680 miliard eur se má vybrat, a oni zhruba desetinu dají na ty tepelní čerpadla, na nějaký ty zateplení a tak dále. To dají těm členským státům a ten zbytek prožerou. Ten zbytek prožerou a budou z toho financovat další zbytečné věci. Takže jako já tomu říkám výpalný. Výpalný pro Evropskou komisi. Já to prostě jinak nazvat nemůžu a je potřeba vypadnout z Evropské unie dopryč, protože jinak nás zničí. Buď to se ta Evropská unie rozpadne, tam záleží, kdo odejde první. Zase po Velké Británii. Někdo prostě musí se najít. Jediný, co nás může zachránit od toho, aby jsme tady všichni jezdili elektroautama, který si nikdo nenabije, protože na to nebude dost elektriky. Teďka mimochodem Volvo, teda jsem četl článek, že všechny elektromobily mají o 70% větší uhlíkovou stopu než obyčejný auta se spalovacím motorem. Takže s ekologií to nemá nic společného. Jde o to, co je cílem. A cílem je, aby lidi nebyli mobilní, aby nemohli jezdit. Yeah. To je cílem. Zrovna tak je cílem, aby lidi nemohli bydlet, aby to nezaplatili, aby jim to zexekuovali, aby jim to zabavili. To je dalším cílem. Aby z lidí byli žebráci. Jestli tohle to někdo chce volit, ať si to volí. Projde si opravdu velkým slzavým údolím. A je mě úplně jedno, jestli mi někdo věří nebo nevěří. Ty lidi, když jsou nevěřící Tomáši, musí si to prožít na svou vlastní kůži. Táta mi vždycky říkal, neposlechneš mě, dobrý, nabij si rypák, až si ho nabiješ, tak mě dáš za pravdu. Já jsem skutečně, to trvalo třeba 2-3 roky, a přesně to, co mi říkal táta, se vždycky naplnilo. Takže já jenom na něj můžu vzpomínat. A vždycky, co řek, tak se stalo. Ano, ono tady na nás čeká další věci. Myslím, co se týče toho, protože my jsme tady nemluvili ještě o jedné věci, která v rámci nejdřív covidu a potom té války na Ukrajině se zapomíná. My jsme tady měli, Radku, a ty to musíš vědět jako člen bezpečnostního výboru,
za loňský rok větší příliv migrantů z Afriky a z arabských zemí, nežli v té hlavní vlně, té uprchlické hlavní vlně v roce 15-16. O tom se tady nikde nemluví. No, já ti to řeknu přesně v číslech, jo. Za tý první největší 2015 migrační vlny přes nás prošlo 3,5 tisíce migrantů z Blízkého východu a tak dále z Afriky. Hmm. Jo, to teda se všichni bouřili, že jo, a tak dále. My jsme letošní rok, jsme půl roku upozorňovali. Loňský rok, 2022. Pardon, 22. V roce 2022 jsme první polovinu roku až do parlamentních prázdnin jsme upozorňovali, že tady chodí enormní množství lidí, kteří tady nemají co dělat. Bylo to namátkově zadržený, až když tady něco spáchali, to znamená nabourali auto nebo podobně, tak teprve potom se tady řešilo, že se nám tady pohybují Syřani, že se nám tady pohybují Afričani a tak dále. Jo? A někdy v září teprve to začal Rakušan řešit. A to, co se podařilo v podstatě, já nevím, za 5 měsíců, nebo září, říjen, listopad, prosinec, tak za 4 měsíce zadržet, tak to bylo 22 tisíc migrantů. A teďka si představ, kdyby se to hlídalo celý rok. Hmm. Kdyby se to hlídalo celý rok od toho ledna, tak jsme tady měli migrační vlnu desetinásobnou proti roku 2015. A každému to bylo úplně jedno. My jsme několikrát chtěli zařadit jako bod na schůzi poslanecké sněmovny, aby se tím opravdu vnitro zabývalo. Vždycky se nám všichni vysmáli a ten bod zamázli. Prostě pětikoalice proto nehlasovala, byla jim to úplně jedno a jenom přehlíželi, že to tady tranzituje. Jo? Říkali si, oni jdou stejně do Německa. No, jenže spolková vláda námi začala vracet. A to byl důvod, teprve důvod proto, protože readmisní dohody s Německem, jako my je dodržujeme, takže my si je bereme zpátky. No a teďka co s nima? Když to jsou Syřani, tak jsou nevyhostitelní. Hmm. A když to jsou Afričani, Eritrejci a tak dále, z jakýhokoliv státu, teda subsaharské Afriky nebo Arabové, no tak jako kam jak je chceš, jako to samozřejmě zatěžuje celý ten systém migrační a azylový politiky, jednak papírování a tak dále, ale hlavně jako díky nám se snížila ta doba, kdy tady můžou pobejvat z 30 dní, kdy jim vnitro tolerovalo 30 dní, na 7. My jsme na výboru pro bezpečnost na to upozorňovali opakovaně a teprve potom to snížili z 30 dní na 7 dní, takže ty lidi tady byli 30 dní bezprizorní. Jako připadá to někomu normální? Jako suverénní stát je ten, který je schopnej v rámci toho, jak funguje, tak vědět, kdo je na jeho území. A co tam dělá? Ale my to nejsme suverénní stát, protože sem si chodí každý s odpuštěním jak na záchod, jak na veřejný záchody a dělá si tady opravdu, co chce a jestli jde do kouta nebo jestli jde na mísu, jo, tak to už ani nepoznáš, protože já to k tomu záměrně přirovnávám, protože opravdu my jsme si tady z toho udělali, jako já bych řekl, že my jsme si tady z toho udělali opravdu veřejný záchodky, jako z té České republiky. No a teďka mi řekni ještě jednu věc. Je to zkrácený na 7 dní, oni jsou vyhoštění a kdo kontroluje, jestli za těch 7 dní skutečně odejdou a pokud ne, tak jaký stát má páky na to, aby odešli, když třeba Slovensko nám ty repatriované, které bychom mi tam měli poslat, tak nám je nebere. No, to je další věc, že jo. A teďka jsou nevyhostitelní a teďka co s nima, že jo. No. Takže Rakušan se spolehá na to, že proniknou do nějakého jiného státu západní Evropy a modlí se, aby se tak stalo, jo. Hmm. A nebo mu to je úplně jedno, protože jeden z poslanců na výboru pro bezpečnost, který je z pětikoalice, já ho nebudu záměrně jmenovat, ani stranu nebudu jmenovat, a on říkal, no tak jim tady najdeme práci, teď je tady jako málo práce, že málo pracovníků, tak jim najdeme práci, tak je budeme integrovat. Jako budeme integrovat celý svět? To může říct jenom tupec, protože v současné situaci, já jsem zrovna nedávno četl, že tady po asi 150 letech skončila nějaká firma, která tady 150 let fungovala, přežila válku, přežilo to potom privatizaci, jelo to. Teďka kvůli vysokým cenám energie to skončilo. Teďka jsem se dočetl, že vedení koncernu Volkswagen uvažuje o přemístění mladoboleslavské výroby
buď do Německa nebo do Španělska a dokonce tam padaly na tom jejich představenstvu i návrhy do Spojených států. Jo, jenomže ty si je tam nepustí jako konkurenta. Co potom budou dělat ti lidi? Tady budou končit firmy. To neutáhnou. Budou, ale já jsem, pardon, neskočil jsem ti do řeči, ono jak to má zpoždění trošku. Ne, dobrý, já jsem chtěl jenom říct, že už tady vidím nakladně spoustu obchodů, které tady byly celých 30 let, jo, v soukromých, tak jsou zavřený, protože ty lidi to zkrátka neutáhnou. Lidi mají menší kupní sílu, takže nekupujou. Jo? A ty lidi, ty prodavači, co tam pracovali, no tak ty jsou na pracáku. To tady bude půl státu na pracáku. No to samozřejmě by tak mohlo být, ale ten stát na to nebude mít peníze, no právě. Protože pokud nebudou firmy odvádět ty daně, to si málo kdo myslí, jako všichni si myslí asi, že ty peníze spadnou jako z nebe, nebo já v opravdu přemýšlení některých lidí jako nechápu, ale zrovna tak jako v té domácnosti musíš dostat jednu výplatu a druhou výplatu, aby ta domácnost mohla fungovat, tak zrovna tak stát musí dostávat od podnikatelů, od velkých firm, od drobných podnikatelů, tak musí dostávat ty daně a v případě, že bude vybírat daně a spotřební daně, ať je to z paliv, nebo z alkoholu, nebo z cigaret, a nebo ty přímý daně, daň z příjmu, daň z nemovitostí a tak dále, no tak z těchto daní potom může financovat ty bohulibý činnosti, jako je sociální zabezpečení, zdravotní zabezpečení, že jo, protože to si taky platíme, to je taky forma daně, a může z toho financovat školství a může z toho financovat státní správu, ale ve chvíli, kdy prostě ty firmy tady přestanou odvádět peníze, no tak stát nebude mít z čeho financovat ani tu státní správu, nebude mít prostě z čeho financovat správu sociálního zabezpečení. No prostě nic, ani to zdravotnictví, ano, jestli tohle to si nikdo neuvědomuje. To v podstatě se všechno zboří jako domeček z karet domino efektem, který nastane dřív nebo později. Pokud tady ta vláda bude ještě u vlády, tak věřte tomu, že se to prostě stane, protože ty dluhy jsou tak gigantický teďka, za poslední 3 roky, že to prostě už nejde ustát. To už nejde ustát a ta obsluha z toho státního dluhu vycházela zhruba na 35 miliard, to znamená ty úroky, které se platí za ty dluhy, které nasekaly ty minulý vlády, tak se platí 35 miliard ročně. No. A teďka si Vladimír... Radku, necháme si to, protože máme 20. hodinu. Jo. My se k tomu vrátíme, k tomu dluhu, ještě před po přestávce. A vy, vážení přátelé, můžete psát SMSky, jak už činíte, na telefonu 731 720 756, tedy do studia Beta. No a my s Radkem budeme ve 4:09 pokračovat a pak hned dostanete slovo vy. Ano? Tak jo, domluveno. Takže domluveno. Máme po přestávce. Já volám pana Radka Kotena. Radku, slyšíme se? Ano, slyšíme se napřímo. Tak ještě jednou dobrý večer. Tak, dobrý večer. Tak a teďka poslední otázka, než to dáme prostor vám, vážení přátelé. A ta otázka zní, co říkáš na ten nový zákon, který má totálně cenzurovat veškeré názory lidí, nesouhlasících s politikou této vlády, co připravuje Rakušan? Tak je to něco neuvěřitelného, co si opravdu ta vláda už jako dovoluje, ale vzhledem k tomu, že ta podpora už je pod 20%, tak já to chápu, že v podstatě jakýkoliv jiný názor, než má Fialova vláda, se bude kriminalizovat. Dá se říct, že vláda v době, kdy nejsou peníze pro potřební lidi, tak dokonce vyhradí 150 milionů korun na to, aby 100 milionů korun dala provládním médiím, když to tak řeknu, provládním médiím, který budou informovat o všech událostí přesně, jak to vláda bude chtít, tím si koupí vlastně. A 50 milionů dají takzvaným ověřovatelům zpráv, který budou pro vnitro jako externisti, budou vyhledávat dezinformační weby, dezinformační zprávy, budou je dávat na index a
Budou to třeba manipulátoři Cempra, čeští elfové, nebo to bude evropský hodnoty. Jo? A všechny tady ty neziskové organizace se na tom budou podílet. Jo? Třeba rekonstrukce státu, otevřená společnost, že jo? To je otevřená společnost OPS, že jo? To je soudruh Soros. No, pak evropský hodnoty, no, co k tomu dodat? Tady ty neziskovky budou v podstatě to, co se jim bude hodit, protože to jsou zahraniční placené neziskovky, že jo? Tak v podstatě tady budeme informovat proamericky a proevropsky a tak dále. A kdokoliv si dovolí spochybňovat třeba Brusel, že řekne, že Green Deal je prostě kravina a že to je jenom pračka peněz pro Evropskou unii, jo, tak už bude označený za dezinformátora a ten názor už se nedostane ven. To je pecka, ne? Přesně tak. Navíc teda ještě k tomu bude trestní stíhání, protože se udělá novela trestního zákoníku a přidají se tam ty jednotlivý trestní činy, tak aby to bylo napasované tady na to, jo, jak spíš bylo podvracení státu, že jo, tak teď to bude v podstatě, se to zase obnoví po nějakých letech. A jsem zvědavý, kdy se obnoví pro takovýto dezinformátory té smrti. No, tak to tady už bylo taky, ale ten nový trestný čin vědomého šíření dezinformace, která ohrožuje demokratické zřízení anebo bezpečnost země. Jo. Takže oni všechno budou říkat, že kdo něco řekne, jako že by se mělo jednat o míru na Ukrajině, tak to v podstatě už je dezinformace a ohrožuje to demokratické zřízení na Ukrajině anebo bezpečnost České republiky. Jo. Je to zoufalé. Když to takhle jakoby přeženu. Jo. Mm-hmm. Takže my tady za to, Vladimíre, co my tady teďka říkáme, tak už nás budou moct zavřít. Už budou mít perfektní paragraf. No, přesně tak. Protože prostě máca z evropských hodnot jako bezpečnostní analytik řekne ne, tyhle ty dva kecaly, to takhle není. Zavřít. Mm. Takže znova, jediná šance dneska, když už dopadly volby tak, jak dopadly v roce 2021, a dostala se tato vlastizrádná koalice k moci, tak jediná šance je, aby lidi zvolili prezidentem Jaroslava Baštu a ten se pokusil odvolat tuto vládu a snad v předčasných volbách by ta vláda už, nebo ten parlament, ta sněmovna vypadala trochu jinak, abychom mohli přežít. To je jediná šance. Já se obávám, Vladimíre, že po prezidentských volbách už nebude žádný reparát. No právě. Nebude reparát. Ano, nebude. Nebude reparát. To je poslední šance, ano. To je konečná. To je konečná. Jako definitivně konečná. Tak a jdeme na otázky posluchačů, protože jich je tady hodně. Dobrý večer, pane Kotane. Podařilo se vám zjistit, proč zhruba před rokem skolabovalo 20 studentů policejní akademie v Sokolově? Díky, Marek od Pardubic. PS. Ostatně si myslím, že z NATO a EU je potřeba vystoupit co nejdříve. Já si to pamatuju, tam v podstatě se tvrdilo, že to mohlo zavinit kysličník uhličitý, bylo tam několik verzí. V podstatě celé to vyšetřování bylo v tom duchu, že vyšetřili jsme, že jsme nic nevyšetřili. A žádný další informace už se o tom neobjevily. A co se týká vystoupení z Evropské unie, tak to samozřejmě už je pozdě dávno, protože ty jednotlivé nařízení likvidační pro jednotlivý členský státy jsou natolik do očí bíjící. Navíc ještě chtějí jaksi zrušit tu možnost členských států vetovat tyhle ty věci. No ale tak jako, když tam bude Fiala, Jourová, Charanzovová a spol, ano. Tak je to úplně jedno, nebo Zdechovský, protože ty stejně pro všechno zvedají ruku. A já si pořád říkám, proč to ten náš premiér takhle dělá, jo, při tom předsednictví. Proč je tak servilní? No, já si pamatuju, že někdejší premiér Špidla skončil v Europarlamentu. Tak. Mám trošku podezření, jestli Petr Fiala nemíří tímto směrem, že tam bude mít doživotní pašalík. Protože jinak by nemohl vědomě likvidovat Českou republiku. To přeci není možný. Špidla neskončil v parlamentu evropském, ale přímo v komisi, protože evropský... No právě v komisi, no. V evropském parlamentu v její komisi. No, to je přesně to, k čemu směřuje Petr Fiala. Přesně tak. Dnes dezinformace, za rok, až padne vláda, tak hádej, kde bude. Ano, bude tam, přesně.
Jdeme dál. Dobrý večer, pane Kapale. Prosím, mohl by váš host odpovědět, jak je možné, že veřejně na DVTV prohlásil David Řehoř, že odveze na Ukrajinu bojovat naše vojáky v záloze v počtu desítek. Tenhle počin může vyprovokovat odvetu vůči naší republice. Nejedná se o trestný čin, vždyť jsou v sázce životy našich občanů. Děkuji za odpověď, Jana Horáková. Tak já se musím přiznat, že já jsem DVTV nesleduju, takže já o tomhle tom nevím. Já taky ne, ale v obecné rovině, pokud se o tom takto bavíme, tak všichni jsme asi na začátku konfliktu viděli, že tam chtěli jít bojovat dobrovolníci. Byl by to samozřejmě trestný čin a tehdy Miloš Zeman řekl, že by je v případě toho, že tam půjdou bojovat omilostně. Ano, ano. Nevím, jestli to byl úplně dobrý nápad, ale v případě, že to takto probíhá, je to samozřejmě trestný čin. A jak jste si mohli všimnout, tak tady byl jeden voják, který tady nebojoval přímo za Ukrajince, ale bojoval za druhou stranu na Donbase, tak ten bývalý voják byl odsouzen. Takže tady opět vidíme dvojí metr tady této vlády a dvojí metr jaksi v orgánech činných v trestním řízení. A mě už to opravdu nebaví. Jo? Tady se pořád někdo odvolává na právní stát, ale pokud nejvyšší státní zástupci a další a žalobci jsou jaksi členové Aspen institutu a tak dále a jsou řízeni cizí mocí, tak jak to tady potom v této republice může vypadat? No. Určitě si pamatujeme pád Nečasovy vlády, jak to bylo. Kdo tam zatím stál? No, ano. Jasně. Tak, no, to uvidíme. Jdu na další otázku, to je zajímavá otázka. Dobrý den, pozor, dnes si byla partnerka koupit u Vietnamců pantofle. A co neslyšela? Vietnamci se bojí Ukrajinců. Ti se prý chovají jako prasata. Ženské s dlouhými nechty si diktují podmínky. Jejich děti prý schazují celé regály hraček jen tak na zem. Kam jsme se to dostali? Pepa z Ostravy. Není to jediná SMS-ka, už jsem dostal na soukromý telefon a maily lidí, kteří toto taky zažili, tu agresivitu těch Ukrajinců. No tak ono se to děje i na základních školách na prvním stupni, protože my tam máme taky takhle inkludovaných několik Ukrajinců, mladých, malých, a objevila se skutečně u nás v malé škole, v 5.30 se objevila už i šikana ze strany ukrajinských dětí, takže ono velice těžko, jak si budeme napravovat lidi, kteří to považují za normál, ano. Kteří se takhle chovali celou dobu, takhle žili na Ukrajině, tak těžko je budeme přesvědčovat, že se tady mají chovat jinak. Protože jak jsme viděli, tak sem tady úplně nepřijeli ti nejpotřebnější, ale přijeli sem poměrně velmi dobře situované rodiny v celkem slušných autech a například v Německu, a my jsme to také říkali na bezpečnostním výboru, že je potřeba prověřovat majetkové poměry těch lidí, kterým tady poskytujeme pomoc, protože například v Německu, na rozdíl od nás, ty majetkové poměry zkoumají a samozřejmě pokud má dražší auto, já nevím, jak 10 000 euro, tak už tedy je považován za majetného a může ho prodat, může si koupit nějaké lacinější a může z toho tedy žít. Takže takhle to mají v Německu. Já si myslím, že to je asi správná cesta, protože pokud někdo přijede G-čkovým Mercedesem, tak asi úplně nemá nouzy. Všichni víme, kolik G-čkový Mercedes stojí. Jsou to minimálně jednotky milionů, ale spíš bych řekl víc. Takže to jen tak na okraj. Je to... No a tady to chování, jako co si sem přivezem sebou, tak to tady budeme mít. Bohužel. A byl bych velmi nerad, kdyby policie České republiky tyto věci zametala pod koberec z toho důvodu, že si to pan ministr vnitra nepřeje. To by bylo velmi špatně. Protože s jídlem roste chuť. Přesně tak, já jsem říkal, bude toho víc. Dobrý večer, pánové. Chci se zeptat pana Kotena, co ví o vyvlastnění separátních bytů od Piráta Bartoše. Prý je to už k projednání v parlamentu. Je to kvůli ubytování Ukrajinců. Děkuji Silvie z Ústí. Tak já jsem se o tom... Už jsme se o tom bavili, ano. Já jsem se o tom zmínil jenom okrajově. No samozřejmě
Já chápu třeba, když se staví 100-kilometrový úsek dálnice, tak že tam je nutný nějakým způsobem zohlednit to, aby ta dálnice vůbec se dala postavit. Jo. To samozřejmě na jednu stranu chápu, na druhou stranu chápu, že ten majitel pozemku za to musí dostat opravdu férovou cenu. A právě i ty ceny tady, co se týká zemědělské půdy a tak dále, tak se tam poměrně významně snížily, to je první věc. A druhá věc je, že tam skutečně podle toho zákona, a ještě není zatím na projednání v parlamentu, pouze to prošlo vládou, abych to nějakým způsobem upřesnil. A mě celkem bude zajímat, až se to objeví v systému poslanecké sněmovny, tak my tady na tu problematiku tam máme taky odborníky, takže myslím si, že tady tu konkrétní věc, že to bude mít z nás na starosti, teďka nevím, jestli Maruška Pošarová, anebo, no to nevím, no. Ještě uvidíme. Někdo to bude mít v podstatě v gesci podle výboru. A potom my se na to musíme podívat a tady ty věci, které tam jsou, tak se budou muset v podstatě vyházet a samozřejmě, že takovouhle věc SPD nemůže nikdy podporovat, protože to se zase sahá do vlastnických práv a jestli mě tady někdo má legálně ukradnout jako střechu nad hlavou, to už se opravdu dostáváme, to už se tady opravdu, to už stát je největší lichvář, výpalný a největší mafián, jako jo. Když už vám může zebrat střechu nad hlavou, může vám zebrat vaše úspory tím, že 20% každý rok z nich ukradne inflací, no co to je? Jo, to ještě k tomu lehonce navážu jednu věc, jo, to jsem ještě chtěl zmínit. Tady na Seznam zprávy pořád jeli antikampaň proti Maďarsku, že tam mají taky 20% inflaci ještě větší jak u nás. Ale zapomněli dodat, že reální mzdy, protože tam se zvyšovaly mzdy, tak reální mzdy jim poklesly pouze o 3% i tady při té inflaci. Kdežto v České republice reální mzdy klesly o 22%. No ano. A to je přesně to, o čem tady mluvíme, jo. Oni nás za bílýho dne okradou a ještě si drze kritizujou Maďarsko. To nepochop. Silvie má ještě jednu otázku. Právě čtu, že vláda schválila dobrovolné odvody do armády. Co na to, pan Koten? Děkuji a přeji hezký večer. Silvie Sustí. Tak samozřejmě proti dobrovolnosti nelze nic namítat. Nicméně já jsem zvědav, jak ti lidé budou využíváni v případě toho, že Česká republika by se angažovala v nějaké válce mimo území České republiky, protože naše armáda je primárně i ústavou koncipována jako obranná armáda pro území České republiky. Cokoliv jiného, byť je to mise NATO, tak v podstatě my se nemůžeme zúčastňovat útočných válek. A v případě, že tato vláda to chce dopustit a chce na to dobrovolníky, já si myslím, že je potřeba zabezpečit obranný schopnost státu. To je jasné. V případě napadení České republiky musíme mít armádu a musíme mít i aktivní zálohy a musíme mít i možnost v podstatě ty lidé, kteří by chtěli bránit Českou republiku, a mimochodem branná povinnost nebyla zrušena, ale bohužel všechny nástupní místa a všechny ty objekty a všechno, co bylo napsáno někde ve vojenských knížkách, tak to už dávno neexistuje, to se rozprodalo, rozkradlo a tak dále a tak dále. Takže my už to nemáme a myslím si, že by jakákoliv vláda tam bude, tak by měla zapracovat na tom, aby v podstatě armáda si udělala nové plány pro tyto věci. Pokud to nebudeme mít, tak tady bude jenom blázinec a neubráníme se nikomu. Máme tady telefonát, dobrý večer, teď už můžeme hovořit. Dobrý večer, tady Petr Chalupa, Hejdukova 1098 Strakonice. Zdravím vás, pane Kapale, a pana Kotena, samozřejmě zdravím. A chtěl jsem podotknout těm dětem k té šikaně. Ono zase na druhou stranu, aspoň ty mladí poznají, co jsou Ukrajinci záč. Jo, zase to zase na druhou stranu je to. Ale já jsem chtěl, volám hlavně kvůli něčemu jinému, jak je náš prezident, pan Bašta, upozaďován. Tak já jsem si třeba vylepil jeho plakátek na zadní okýnku auta a jezdím s tím po Strakonicích a všude možně. Kdyby to udělali takhle pár lidí, nebo kdo takhle víc, tak by aspoň vešel do podvědomí těch lidí taky, jo, takhle, kdyby... Ano, ano, máte pravdu. Takový,
takovýhle divlastenci a takový by to mohli udělat a ono by ten pan Bašta se trošku zviditelnil takhle taky, no. To je asi tak všechno, co si myslím. Máte pravdu, to jste udělal velice dobře, děkuju. No, ne, to je maličkost, že jo, to tak jo, halíte. Mějte se hezky a... Taky, naschle. Děkuju, naschle. Tak, Radku, vyjádříš se k tomu? Radku, budeš to... Ano. Můžeš se vyjádřit k tomu, co říkal pán s tím... Samozřejmě je to dobrý nápad, bohužel ty volby takhle na leden, na toho 13. 14. nebo jak to vychází, bo 12. 13. Tak to samozřejmě nebylo šéfem Senátu jaksi náhodně stanoveno. Jo. Samozřejmě se počítalo s tím, že budou vánoční svátky a tak dále a ta předvolební kampaň se v podstatě na Vánoce dělat nedá. Hmm. To lidi mají úplně jiné starosti, chtějí si aspoň užít aspoň ty tři dny, prostě ty vánoční svátky, chtějí si užít nový rok a chtějí zapomenout na to všechno, co bylo hnusný v tom roce a těší se na ten nový rok. Takže to, že ty volby byly takhle stanovený, to není náhoda. A samozřejmě všichni víme, který ty kandidáti měli náskok. To znamená, rok dopředu nebo rok a půl dopředu se o nich mluvilo. A rozhodně to nebyl Jarda Bašta. Takže my samozřejmě tím, že média melou furt dokola tři jména, tak samozřejmě si musíme uvědomit, že tyto kandidáti jsou vyprodukováni a vyprefabrikováni mainstreamem a neziskovkama, který za nima můžou stát. Já neříkám, že za nima stojí, ale já vždycky říkám, hledej cestu peněz, kdo je podporuje a tak dále. Jsou tam klientelistické vazby, nebudu to rozvádět, ale každopádně tohle to jsou kandidáti, kteří by se jim hodili do krámu a proto je budeme preferovat, budeme o nich hovořit prostě rok dopředu. Ano. To je v podstatě bohužel náš handicap, protože my jsme kandidáta představili, až byly vypsané volby a dá se říct, že teďka tím, že to je takhle brzo v lednu, tak ta kampaň se skutečně omezuje pouze na billboardovou kampaň a na nějaký roznosy letáků, tedy do domácností, to jsme zařídili několikrát, ale samozřejmě jsme odkázáni na služby externích z velké části, externích samozřejmě naši členové roznášejí mnoho letáků, ale jsme odkázáni na služby externích firem, jako je například Česká pošta. A teďka já to vůbec nemyslím na ty zaměstnance České pošty, který to potom jako mají za úkol roznášet, ale bohužel ty roznosy nejsou stoprocentní, máme s tím problémy, některé lokality třeba nejsou vůbec roznesený těma letákama a dá se říct, že to je tak šibeniční termín, že v podstatě za ten týden už se toho moc stihnout nedá. Tak máme tady další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapál, dobrý večer, pane Koten, tady Silvie z Ústí. Já jsem dneska tak nabitá těma informacemi, že musím i volat. Já jsem se dočetla, že amíci vlastně chtějí po Evropské unii, aby Česko zbankrotovalo, aby se nerozpadla Evropská unie, že tam snad z nějaký ty uhlíkový ty poplatky, že tam zmírněj, ale že tam zase něco zvětšej. Ale Česko má být obětí vlastně zbankrotovat. Tohle to jsem opravdu četla na Alternativě. A ještě se chci k tomu, co říkal pan Koten, že neví, kde budou brát jako ze státní pokladny na zdravotnictví a tohle. No však, ale tohle to je Sorošův ten plán, ne? Oni potom nám dají ty peníze digitální a takhle oni to chtějí udělat. A je to právě to, a na to to navazuje to, co jsem říkala, když stát zbankrotuje, oni to jako nás koupějí, dají nám peníze a jsme tam, kde jsme nechtěli být. To je přesně ono. Takže to jsem vám potřebovala nutně říct. Mějte krásný večer a jsem zvědavá na odpověď pana Kotena. Naschledanou. Naschledanou. Tak, Radku, prosím. Děkuju za otázku. Tak samozřejmě nic se nedá bohužel vyloučit. A to, že někoho zadlužíme tak, aby nebyl schopen tou obsluhou toho státního dluhu, my jsme o tom mluvili krátce před tou přestávkou,
tak samozřejmě rating České republiky se už daleko snížil a pokud to má Petr Fiala jako zadání, tak se mu to poměrně úspěšně daří. No a ta obsluha toho státního dluhu může být za rok nebo za dva třeba 90 miliard korun. Na to už opravdu není legrace. Jo. Bývalo to tak 10, 8, 10 miliard. Jo. Tak teďka už jsme na 35, no příští rok třeba bude už 50 miliard. Jo. Ale to už opravdu nejsou zanedbatelné peníze. A i přitom teda ta vláda je natolik šílená, že v podstatě ty peníze, které chybí někde jinde, chybí ve zdravotnictví, chtějí, aby lidi si platili zdravotní péči, no to už si opravdu dělají legraci. Mimochodem, já jsem chtěl zehnat jako antibiotika. No myslíš si, Vladimíre, že zeženeš antibiotika? Já je neskáněl. S lékařem, čtyřikrát komunikuješ s lékařem, aby pak, když někde najdeš nějaký antibiotika, jedny z posledních, tak aby ti přepsal e-recept a poslal ti ho. Jo. Takhle to probíhá v dnešní době. A teďka si představ, že to jsem jeden jediný jako člověk, který to schání, a teďka si představ, že těch lidí v těch lékárnách jsou tisíce, desetitisíce. Potřebují pro dítě antibiotika. A tady ta asociální vláda poslala všechny, to se ještě ministr Válek za TOP 09 se jako chválil, kolik kamionů, 8 kamionů poslali léků na Ukrajinu. A co naše děti? Na ty kašlou. Ono to nemusí být jenom antibiotika, ale i taková obyčejná věc, jako je Endiaron, zkrátka není. Jo, no bylo mi řečeno, že není ani živočišný uhlí, nebo někde je, někde není, jo. Není. Takže to samozřejmě je náhrada Endiaronu, že v případě, že není jedno, tak lidi kupujou aspoň tohle, no. Tak to jsme to dopracovali. Ano, to jsme tady máme banány, ale nemáme základní léčiva. No, ano, a děti na teďka ten virus, RS virus, hrozil děti. Dospělí teda neměli, ale děti měli vysoké horečky a nebyly léky proti horečce pro děti. No to je něco strašného, co dělá tahle vláda. No to jsme se vrátili o století zpátky. Ano, jsme dělali zase zpátky ty zábaly a tak dále, ano. Jak se to dělalo, když nic nebylo. Ano, přesně tak. A dokonce to někteří lékaři doporučovali, i jako jsem to četl. 100 let jsme se vrátili zpátky. Tak jdeme dál. Zdravím vás oba a chci doplnit údaje od pana Kotena. Fialová vláda už 20. července 22 rozhodla, že bude od 1.1.23 v Pobaltí, v Polsku, na Slovensku a v Maďarsku rozmístěno těchto 1200 českých vojáků. Těch 800 vojáků NATO bude sloužit jako přípravný kontingent na obranu zemí NATO, píše nám Ivo od Třebíče. No, tak já to nemám tady tu informaci jak uvěřit. Jo. Já vždycky vycházím z toho, co se prosákne buď z vlády, nebo co je v systému poslanecký sněmovny, co tam kdo nahraje. Takže já to nemám skutečně jak uvěřit, ale takhle, jak to pán napsal, tak to dává smysl. Samozřejmě tohle to přesně ví Radovan Vích. No, to ví Radek Vích a ten skutečně na tu obranu, on ty informace má daleko lepší než já. Takže ho budu muset oslovit. Další dotaz. Dobrý večer, pánové. Prosím, jak je možné, že přišetří Ukrajinci si tady klidně oslavují banderu, občas i ve škole jejich děti hajlují? Jak se ke mně doneslo? Domnívala jsem se, že fašistické symboly a oslavy jsou u nás zakázané. Jenže asi jak pro koho, že ano? Dá se s tímto něco dělat? Děkuji za odpověď. Hanka z Prahy 11. Já jenom připomenu, co jsme tady říkali včera s Janem Skalickým, že 15.10. si udělali Ukrajinci v Praze demonstraci za svobodu Ukrajiny, ale shodou okolností 15.10. zemřel i Stepan Bandera. A nikomu to nevadilo, jestli to bylo povolené, tak to nikomu nevadilo, že oni neoslavovali, že oni nebojovali za nějakou svobodu, ale byla to panichída za Banderu. Na Václaváku. Já se obávám, že tolerance ze strany vládní koalice k těmto symbolům a já jsem zažil zhruba před 3 lety, nebo možná už před 4 lety, ono to letí, tak jsem zažil jsem projev poslance za
za ODS, který byl na ústru Pavla Žáčka, tak jsem zažil projev, kde tedy říkal, že Bandera byl hrdina, protože bojoval proti Stalinovi. No, já si nedokážu představit, jak tohle to chtěl vysvětlit 350 tisícům zavražděných, brutálně zavražděných lidí, ať to byli Poláci, podle čeho byla asi natočená Katyn, že jo, a tak dále, film Katynský masakr a tak dále. Ne, Volinský. Teda Volinský masakr a když si to dám v podstatě do souvislosti, jak brutální, mimochodem na Wikipedii už ty články jsou za těch 5 let opravené. Podle nových narrativů, jak tomu odborně říkají. Jo. Takže podle nových narrativů jsou už upraveny informace na Wikipedii. Takže já už se tady opravdu ničemu nedivím a jak si velebení nacistických symbolů, to skutečně není nic, co by se tady mělo podporovat. Pokud tam hajlovali ti ukrajinský, oni tam byli hodně ženský taky, tak to bylo správné. Já si pamatuju, že v roce 19 byla demonstrace SPD, když tady byla Marine Le Pen a byl tam jeden kluk v té vojenské maskáčové uniformě a zvedl pravou ruku jakoby k hajlu. Hajlování a ten byl okamžitě nafocen policajty nebo novináři, zkrátka byl stíhán a souzen, ale tady to nevadí. Takže znova jsme dospěli k tomu, že i když, jak se ptala paní Hanka, u nás jsou zakázány a trestány nacistické symboly a propagace nacismu, tak u Stěpana Bandery to samozřejmě neplatí. Já bych, Vladimíra, ještě tady tu věc doplnil. My jsme tam v podstatě měli ochranku, která přímo spolupracovala, nahlašovala tady ty provokatéry Policie České republiky. Já musím říct, že Policie České republiky zasahovala velmi, velmi profesionálně a dokázala to uhlídat, tu demonstraci, tak, aby tam k ničemu nedošlo, včetně teda ochranky, kterou jsme měli. Takže dá se říct, že tady ty lidi, kteří tam jaksi propagovali tento styl, tak byli okamžitě eliminováni. Ale to byl provokatér, ten tam byl právě poslaný, aby tam provokoval takhle. To jsem zapomněl říct, to nebyl člí příznivec SPD, to byl provokatér, který to měl zdehonestovat a který to měl právě pro novináře. Teď taky to bylo, on byl v davu a ty novináři tam byli a hned to nafotili a hned se to dávalo. To bylo domluvené a já jsem taky slyšel, že on má být souzen, ale nikde jsem se už potom nedočet, jestli opravdu byl souzen, protože to byl provokatér, to bylo celkem jasné. Tak jestli to byl nějaký novinářský agent nebo nějaký jiný agent, určitě to byl provokatér a já si myslím, že tím, že se to podařilo takhle rychle vyřešit, i díky ochrance, i díky policii. Mimochodem, on hajloval tak asi 20 metrů od Jardy Foldiny, který tam byl přítomnej na chodníku a bavil se zrovna s policistou, tak to tam hned na místě vyřešili. Jasný. Ale to byl provokatér. My jsme tam byli nedaleko, já ho viděl taky. Tak další dotaz. Dobrý večer, pánové a posluchači. Napadla mne taková myšlenka. Nekupují se ty americké stíhačky mimochodem také proto, aby s americkým servisem vznikla salámovou metodou na našem území americká základna třeba v Mošnově dle přání Saši Vondry? Děkuji za odpověď a vše nejlepší v novém roce přeje posluchač René. Vyloučit se to nedá. Samozřejmě víme, jak probíhá servis a kontrola dodržování smluvních podmínek vrtulníků na Slovensku. V podstatě americká strana si hlídá jednak servis a jednak to, jestli se s tím vrtulníkem nezachází nějak jinak, než je napsáno v návodu. A v případě, že by se s ním zacházelo jinak, než je napsáno v návodu, to znamená, že musí být zaparkován v hangáru a nesmí na něj padnout ani smítko, tak padá záruka. Jo. Dá se říct, že pokud by tady bylo tolik stíhaček F-35, tak by se muselo vytvořit opravdu poměrně slušné zázemí, včetně nějakého servisního střediska, samozřejmě těch odborníků,
které by si dodala určitě americká strana, tak by bylo poměrně hodně na ten počet těch stíhaček, protože jak jsme si všimli i z videí, které jsou na internetu, tak ta spolehlivost tam není nějak extrémně vysoká a ten poměr cena výkon je opravdu, opravdu minimálně zarážející. Tak ono tam už, už to říkala i Černochová, že v podstatě ty F-35 budou tak složité, že to budou muset tady operovat samotní Američani. A dokonce se prý už podepsali nějaké ty smlouvy offshoreové. A já to vidím taky jako takový polehoučku, potichoučku obsadíme republičku, jo. A že oni si sem nejdřív nasadí nějaký techniky, pak tam budou muset být nějací další vojenští poradci. Tady protože budou hlídat, aby to neuniklo. Ano, ano, ano. A za chvilku je tady máme a hovořilo se o tom, že ten Mošnov, a tady píše posluchač, že už v té televizi ti ostatní kandidáti včera na té primě o tom Mošnově mluvili jako o hotové věci, o té základně. No, tak už asi dostali noty, no. Tak... Přesně tak, proto víme, koho volit. Tak, máme další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Michal od Brna. Já bych se chtěl zeptat pana Kotena, jak to vidí s tou americkou základnou, o které mluvil v včerejší předvolební debatě pan Středula. Děkuju. Naschledanou. Naschledanou. No, jak je vidět, tak tady pořád se jenom a jenom říkají, že máme závazky a že my vlastně musíme. No, nic nemusíme. A já to vidím velmi, velmi negativně a opravdu my si tady vojenskou základnu nepřejeme. Takže pokud si někdo přeje, dobře, tak ať odjede někde, kde ta základna už je, že jo, to já jim nebráním, pokud chtějí mít takovýhle servis, ale já se obávám jedné věci. Dá se říct, že po bombardování v roce 99 vojsky NATO a tak dále, tak potom tam byly ty mírové mise a tak dále, KFOR a tak dále a na území Kosova vznikla jedna z největších základen NATO na Balkáně. Ano, ano, ale v Evropě vůbec. No a dá se říct, že to je vždycky cíl takové té demokratizace. Takže nevím, jestli Česká republika už u ní nazrálo to, ta demokratizace taky, jakože bychom se tady měli ještě víc demokratizovat, no tak nějakou základnu tady můžeme očekávat. No Slováci už ji tam mají. No tak já jsem viděl shodou okolností před pořadem asi 10 minut mi někdo poslal e-mail a byl tam pan Fico, bývalý premiér slovenský a ten si skutečně servítky nebral k paní prezidence Slovenska. Takže už tam padaly dokonce i poměrně vulgární slova a myslím si, že na Slovensku to bude ještě hodně zajímavé. Budu muset se taky na to podívat. Také další dotaz. Dobrý večer, pánové. Já mám pocit, že občani jsou na nějakých opiátech. Nebo co? Nebo to nevidí, co se tu děje a co se na ně chystá? Já už nemůžu ani spát ze vzteku, jak jsou tihle kolaboranti průhlední až k řetnímu otvoru, který lížou USA a EU. A lidi nic, pohoda, klídek, je mi z toho opravdu zle. Díky, pozdravuji vás, váš věrný posluchač Jiří Šmáhel z Chebu Podhradu. Tak, já se tomu, Radku, taky divím, že to ty lidi nevidějí nebo nechtějí vidět. Tak spousta lidí má v podstatě spoustu starostí s tím, jakým způsobem uživit rodinu, jakým způsobem zajistit pro děti školní potřeby, jídlo a tak dále a tak dále. Takže svým způsobem se na ně nemůžeme zlobit, že v podstatě ty informace nevyhledávají a že v tom jejich zorném poli jsou jenom tady ty základní věci, protože tento stát nepotřebuje, aby lidi přemýšleli, tato vláda hlavně nepotřebuje, aby lidi přemýšleli o těch věcech. A zpívalo to Marta Kubišová, že lidé vůle tvá a všechno se ti navrátí, že jo? A správa věcí veřejných. No a teďka, když si to vemu, tak v podstatě ty lidi o to nestojí.
aby si vybrali odpovídající vládu, aby ta odpovídající vláda jim zajistila její životní potřeby. Oni už teďka jenom řeší, že oni už jenom hasí ten požár, kdy už žádný životní jistoty nemají a v podstatě mají existenční problémy. A na tu politiku jim v podstatě nezbývá, a nebo je to nezajímá. A to je přesně ta skupina lidí, která ačkoliv o to nestojí, tak tuto skupinu to nejvíc probudí. V případě, že stojíme teďka nad propastí, a to říkám naprosto odpovědně, ty volby, to první kolo i to druhý kolo, to je v podstatě propast. A s těmi ostatními kandidáty si dovoluju tvrdit, že se propadnem do té propasti tak hluboko, že dole bude bažina a z té bažiny vylíst nebude žádná legrace. A mnoho lidí to nedá. To si tady musíme jasně definovat. A potom i ty lidi, kteří takhle propadnou a volili špatně, tak teprve potom se jim rozsvítí. Dřív ne, Vladimíre. Dřív se jim nerozsvítí. Oni musí padnout do té obrovské propasti s tou bažinou. Prostě jiná cesta pro ně není. Mě Radku volal v nějakém předešlém pořadu pán od Kvasin a byl úplně konsternován z toho, že tam v těch Kvasinách, což je teda fabrika z Volkswagenu, teda Škodovky Mladé Boleslavy, tak že tam je asi 10 000 zaměstnanců a že ty lidi si tam vůbec nedělají starosti, že nemusí mít práci, že jsou úplně v klídku, že jsou spokojení, že mají dobrý vejplaty a že si myslejí, že nakonec ještě budou mít víc a víc práce a víc peněz, že se bude ta výroba rozšiřovat. No, oni nečtou noviny, teď i na mainstreamu se psalo o tom, že ta Škodovka se chce stěhovat kvůli drahým energiím v České republice. A takhle tyhle ty lidi ti budou volit potom pětikolku a někoho z těch kandidátů, třeba Pavla nebo Nerudovou, protože má hezký blondětý vlasy a vůbec si neuvědomují, že se nad nima vznáší Damoklův meč nezaměstnanosti. Nechtějí si to uvědomovat. Takhle takový je český národ ve své velké většině. No, já ti to řeknu takhle. Volkswagen to ví už minimálně 3 roky. Mám naprosto spolehlivou informaci od člověka, který dělá konstrukční činnost, dělá i pro Škodovku. A to, co si tam Škodovka zadala, tak pod vlivem toho, že bude krize a tak dále, tak ty projekty zrušila. To znamená, Škodovka už to věděla minimálně 2 roky dopředu. Ano. Minimálně 2 roky dopředu věděla, co se bude dít. A to je v podstatě asi všechno k tomu, protože musíme si uvědomit, že Volkswagen nefunguje ze dne na den. Jako takhle to nefunguje v podstatě. Oni musí plánovat minimálně na 5 let dopředu. A v případě, že zruší nějaký projekty, tady třeba od roku 2025 už si nikdo nekoupí Fabii, protože Fabie je zbytečně laciný auto pro lidi, kteří nemají moc peněz. A oni to tady prostě nebudou vyrábět, aby platili výpalný za emise Evropské komisi, jako jim se to nevyplatí prostě. Oni už to za ty prachy jako nevyrobí. Takže Fabie skončí a Škodovka s ní nepočítá. Budou se vyrábět nějaký elektroauta, který nikam nedojedou a nebude je ničím nabíjet. Jako, já nevím, co si ty lidi myslí, jako jestli žijou v jiný galaxii, nebo si myslí, že se najdou zázrační baterky, který vydrží 10 000 kilometrů, no tak ať si to myslí, ale jako, hele, tady spousta lidí má auta, který má, je to 300, 400 tisíc a ty auta pořád jezdí s nějakou běžnou servisní údržbou. Ale u elektromobilu za 100 tisíc dojde baterka a ta baterka je dražší než ten elektromobil. Kdo na to bude mít, Vladimíre? Teď ty Tesly přece vždycky lidi rozčivujou, že baterka stojí 500 000. No. A každých 120 kilometrů nabíjet, no tak se zbláznili ty lidi úplně. Je to takhle, oni tady existují ještě ty hybridy a to není tak špatné, protože tam ta baterka jezdí přes po městě, že ona nemá takový velký dojezd, asi 60 kilometrů, to znamená po tom městě to jde na tu baterku, ale když potom překročí tu rychlost, tak to jde na benzín a můžou si to nabít přes noc doma na garáži, tak tomu bych ještě rozuměl, ale mít plně elektrický auto, já mám známého, který dělá v dopravě a ten se úplně smál, když říkal, jak byly tady ty mrazy, takže poznal po dálnici,
je elektroauto, aniž by koukal na nějakou značku nebo to. Protože v těch mrazech ty lidi s těma elektroautama, čistýma elektroautama, jezdili okolo 70 km rychle a ještě jezdili v kulichách a v beranicích, protože netopili, aby vůbec někam dojeli. Jo? Takže takhle to dopadá s tou jejich slavnou elektrifikací. No tak určitě má smysl jako mít auto, který dojede aspoň těch 800 až 1000 kilometrů, to je jasný, na nějaké natankování. A v případě, že tam je nějaká malá baterka, která je, já nevím, do 60 kilo, aby si člověk sebou nevozil prostě dalších 5 metráků. No jistě, ano, dlouhou, ano. Tak pak to má smysl, protože když brzdíš, tak ta energie se přemění brzná na elektrickou a dobíjí se to, ano, ano, ano. To má smysl, ano, to má smysl. Říká se tomu rekuperace. Elektroauta nemají smysl. Nemají, no. Tak já tady mám SMS-ku. Velké poděkování váženým pánům za tyto informace, byť jsou neradostné. Děkuji vám, Michal 62. Takže děkujeme vám za uznání, Michale. Děkujeme. Tak a protože se nám to, tak mám tady i vemu poslední SMS-ku. Zdravím oba, mám dotaz. Nebude směřovat rychlé zadlužení k přihlášení věřitelů z Německa a zabavení ČEZu za dluhy Bobeš ze západní hranice? No, zajímavý názor. To... V Česku je možný všecko, ale já bych to zakončil ještě jednou věcí. Ano. Ta by byla asi radostnější. SPD a v podstatě i po vzoru polského premiéra Morawieckého, který si skutečně pohrává s myšlenkou žádat od Německa válečné reparace, tak my jsme tomu nakloněni samozřejmě taky. A nějaké prohlášení minulých vlád, že jako nám to nestojí za to, abychom se jako rozkmotřili s Německem, tak já si myslím, že ty dluhy, které tady udělalo formou zničení infrastruktury nacistické Německo za druhé světové války, tak o ty peníze bychom se skutečně měli přihlásit. A pak bychom tady už konečně měli vyřešeny ty dluhy, protože to zhruba tak odpovídá tou částkou. Jenomže je nedostaneme nikde. A tady jenom, to není otázka, to je konstatování, a potom, aby se ho komentoval, Pepa z Ostravy, když se bojí blackoutu, tak si chtěl koupit elektrocentrálu. Oni vůbec nejsou u nás, protože mu bylo řečeno, že byly všechny poslány na Ukrajinu jako pomoc, jako dar. Takže pro naše lidi elektrocentrály třeba na naftu nebo na benzín nejsou. To má pravdu, protože já jsem se bavil se známým, který si chtěl objednat elektrocentrálu, ptal se mě na to, jakou. A jsou pouze malé elektrocentrály na objednání do 1 kW. A on to potřeboval na ryby, takže mu slíbili, že do měsíce mu ji dodají, ale jinak ostatní ty výkonnější centrály nejsou prostě v celé Evropě, no, protože se to v podstatě všechno vyvezlo. Léky se vyvezly, centrály se vyvezly. Braně prostě se vyvezly. My jsme v podstatě odzbrojení, protože jsme to všechno poslali na Ukrajinu. Tak Radko, máme po 9. hodině, já ti děkuji, že jsi na nás udělal čas. Do ty vaší práce přeju hodně úspěchů a budu se velmi zajímat, jak jste v podstatě dopadli s tou eventuálním výjezdním zasedáním do té Libavé s těmi ukrajinskými vojáky, kdo to vlastně cvičí. Zkrátka, jestli se vůbec něco dovíte, to mě bude hodně moc zajímat. No a já se potom zase ozvu a mohneme si o to popovídat tady v rádiu. Takže jinak díky, že jsi si na nás udělal čas. Taky moc děkuju za pozvání, Vladimíre, jenom upřesním, že za 14 dní touto dobou už bude po výboru pro bezpečnost a měl bych vědět nějaké další relevantní informace, po případě o ně požádám. Dobrý, budu s tím počítat a díky moc. Mějte se krásně všichni a moc děkuju za pozvání, Vladimíre. Nemáš zač, my děkujeme za to, že jsi si na nás čas udělal. Tak vážení, to byl dnešní pořad s Radkem Kotenem, poslancem SPD. A já se s vámi taky pro dnešek loučím. A na závěr, než předám vysílání dalšímu studiu, vám pustím písničku, kterou jsem od 89. roku nepouštěl, protože byla sprofanovaná toho, co nám 89. rok nakonec přines.
tak i z postojů paní Kubišové, takže jsem ji nehrál. Ale tato písnička vznikla v době, kdy jsme nebyli svými vlastními pány. Teď jsme v naprosto stejné situaci, jaké jsme byli tehdy, když vznikla tato písnička Modlitba pro Martu. A proto ji pouštím teď jako memento toho, co se na nás žítí a co nás nemine, pokud budeme takové ovce a zvolíme si jako národ prezidenta, který nás dostrká do toho chomoutu s kratkou. Ode mne to je všechno a přeji dobrou noc.